Ahoj. Tak jak jsem si myslela, že ten cukr se v tom rumu rozpustí, tak nerozpustil. Tak jsem milé jahody vyklopila na misku a ten usazený cukr jsem zalila trochou vařicí vody a už je to rozpuštěný. Tak to stejný udělám ještě teďko s tou druhou sklenicí. V té první sklenice jsem ten už cukrový roztok přelila na ten další cukr a už je to všechno rozpuštěný. A teď to všechno vyleju tady na ty jahody s rumem. Haut, to bude trochu řidší, nebude to taková síla. Ale když jsem dělávala višňovku, tak jsem taky dělávala půl na půl svařenou vodu s cukrem a rum. Jahody jsem dala zpátky do sklenice a přes ně nalila ten nálev. A dokonce bude čistější, ty nečistoty se usadily dole a nálev na jahodách bude čistý. Oprava provedená. Nikde žádný usazený cukr, navíc ještě to máme i očištěný od nečistot. Ani tak moc to naředěný nebylo, zbylo mi toho nálevu takovej panák, takže by to mělo být v pohodě. A jak jsem volizovala nářadí, lžičky, lžíce a naběračku, už teď je to dobrota. Takže teď čekat ten měsíc. Ahoj!